Jsme ve Washingtonu před památníkem vietnamské války a já jsem se těsně před cestou sem do Spojených států amerických dozvěděla, že vlastně v řadách amerického letectva bojoval Čechoslovák, který ovšem odešel po roce 1948 z naší země, žil ve Spojených státech, kde si našel i Češku manželku a on tedy se stal pilotem. Tento hrdina se jmenoval Frank C. Newman a my dnes stojíme před jeho jménem na tomto památníku. V ruce držím jeho čepici. Vedle mě stojí ředitel Vojenského historického ústavu Aleš Knížek, který vlastně tuto souvislost, tuto stopu do České republiky objevil. Je to tak, my jsme v 90. letech, kdy manželka Franka C. Newmana podporovala české piloty, kteří studovali v Americe, tak se rozhodla věnovat jeho osobní památky do Vojenského historického ústavu, do Leteckého muzea. A dneska jsme se rozhodli vzdát hold tomuto skvělému muži, který pár dní před koncem své aktivní služby ve Vietnamu, když mu vysadili oba dva motory u jeho letounu, tak nechal vyskočit svého radistu a poté zemřel někde ve Vietnamu. Je to velmi symbolické, protože tento člověk odcházel z Československa jako nechtěný člověk, jako nechtěný student práv, protože ho komunistický režim zatknul po tom, co šel podpořit prezidenta Edvarda Beneše v roce 1948 při známém pochodu Nerudovou ulicí na Pražský hrad. Myslím si, že je nutné, abychom si tyto lidi stále připomínali.